Tučňák kroužkový. Nejstaršímu známému tučňákovi kroužkovému je 18 let, ale nikdo neví, kolika let se mohou dožít. Inteligence? Podobná jako u slepice. Tučňáci v televizi vás nepřipraví na to, jaké to je vidět kolonii tučňáků v realitě. Zemi pokrývají tisíce zmrzlých mrtvol tučňáků. V létě dokáže být zápach mrtvých tučňáků opravdu nesnesitelný.